Strana 18, cvičení 6, přečteme si zadání. Vypočítejte pomocí rovnic úloha A. Třetina neznámého čísla je číslo 600, o které číslo se jedná. Tak jdeme na to. A doslovně třetina, takže budeme dělit třemi neznámého čísla x děleno třemi je 600. Tak, ještě s názorním. Třetina, takže vím, že celek je rozdělen na tři části a je to 600. Takže tam jsou tři části a já nevím, kolik je to neznámé číslo Jak to vypočítám? X rovná se 600, a je to tam třikrát, X rovná se 1800, třikrát, 618, dvě nuly, pro jistotu zkouška, 1800 děleno třema rovná se... 600, to je náš předpoklad, ale vypočítáme 18 děleno třemi je opravdu 6. Dvě nuly k tomu 600, rovná se 600. V řešení nemůže být nic jiného. Výborně, hledané číslo je opravdu 1800. Jdeme společně na B. Tak, mám našetřeno 300 korun to je šestkrát méně, než potřebuji. Kolik potřebuji našetřit? Aha, tak tady bych si to raději nejdříve znázornil. Jak to uděláme? Jo, takže mám našetřeno 300. Tak tohle to vím, že je 300. To je šestkrát méně, takže já ještě jednou, dvakrát, jednou, dvakrát, třikrát, Čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. To je šestkrát méně, čili šestkrát těch třistá. A budu mít tu našetřenou částku Y. Takže Y děleno šesti, šestkrát méně, Rovná se to, co mám našetřeno. 300. Y rovná se 300, je tam šestkrát. Y rovná se 1800. Zkouška 1800 děleno 6 rovná se. 300. Jo. Takže 18 je 6, 3, 2, 0, 300, rovná se 300. Takže opět v řešení nemůže být nic jiného, než je hledané číslo 1800. Výborně. No a na vás čeká C. Vždycky to poslední na závěr je vaše. Tak se do toho pustíme. Tak, máte. Čtu, kdyby auto ujelo 9 x kratší vzdálenost, ujelo by rovný 120 km. Kolik kilometrů auto ujelo ve skutečnosti? Tak to jsem teda na vás vědavý. Čili kdyby auto ujelo 9 x kratší vzdálenost, ta vzdálenost to je, kdyby auto ujelo, je to, co hledáme, x děleno 9, ujelo by rovných 120, rovná se 120. Takže x rovná se 120 x 9, x rovná se 1800. Ve skutečnosti auto ujelo, ujelo auto 1080 km, tady jsem se přeřek. 1080 km. Tak pozor na ty nuly, pozor na povídání. No ale my jsme si zkontrolovali, že umíme použít rovnice na jednoduché slovní úlohy.